Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme po strašně dlouhé době bořiče mýtů. Na posledním díle, který jsem vydal bůh ví kdy, snad před půl rokem, je 18 000 zhlédnutí, možná ještě víc tuhle dobu. Takže je to úžasný, strašně moc vám děkuju. A dneska tu máme druhý díl, který doufám, že se vám bude líbit aspoň stejně tak, jako ten minulej. Takže bez dalšího zdržování jdeme na to. Tak jo, máme tu první mýtus. A ten říká, Hoga můžeš zmrazit, když letí ve vzduchu. Teďka protihráč vyšle Hoga a já se ho pokusím frýznout. Wow, on byl tak rychlý, že jsem ho možná ani nestačil zmrazit. Dáme tomu ještě druhý pokus. Tak teď bych řekl, že se mi to povedlo. Frýznul jsem Hoga včas, ale jak jste mohli vidět, bohužel ho ve vzduchu frýznout nejde. Tento mýtus je zbořen. Když Sparky ho odtáhneš tornádem, bude střílet z velké vzdálenosti. Já jsem vyslal Sparkyho. Oponent použil tornádo a opravdu díky tomu Spark vystřelil z velké dálky. Tento mýtus je potvrzen. Když odejdeš ze hry a pak se vrátíš, Tombstone se zavře. OK, nejdřív teda položím Tombstone. Pak zavřu Clash Royale. A teď to znovu zapneme a uvidíme, jestli Tombstone opravdu bude zavřený. Počkáme chvilku, než se to načte. A ono to opravdu funguje. Můžeme si to ještě přiblížit, ale myslím, že závěr je jasný. Tento mýtus je potvrzen. Tesla dokáže resetovat Charge Inferna. Inferno už máme položený, já pokládám Teslu, ale jak vidíte, bohužel to nefunguje. Tento mýtus je zbořen. Log dokáže resetovat princův Charge Attack. Už nám tu běží princ, já házím lock a jeho útok to opravdu resetovalo. Tento mýtus je potvrzen. Bombou od Giant Skeletona můžeš zastavit freezem. Teď nám tu umřel Giant Skeleton, takže na ně hodím freeze a škoda, že to nešlo. Bylo by to fakt super, kdyby to fungovalo. Tento mýtus je zbořen. Graveyard bude spawnovat hroby místo skeletonů, když se položí těsně před koncem hry. Trainer mě právě hodlá dát poprvé a naposled na tři, takže se mi rychle hodím graveyard a wow, ono to opravdu spawnuje hroby. Tak to je fakt super. Tak jo, to by bylo k dnešním bořičům všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete dát like. Pokud chcete, můžete dát i odběr a můžete napsat i komentář, jaký mýtus by se měli ověřit příště. Takže to bylo opravdu všechno a uvidíme se zase někdy příště.